zase hůř. Prvně to není kajíc. Píča, ten žufánek jsem se pokládal. Píto, nic s tím ne, hodně. Čím? Hodně míchat, to mícháš jak Brňák. Kábli. No, tě se tam zavedlo. Říká, to mícháš jak Brňák. Strašnou silu, to ti uletí úplně prsty. Kurva, to je hlad. Ale já ti dám. Počkejte, od tučního odhrnu. Zovcu ti musím. Tak to bude... A je to pokapaný, jo? Nejsme tady žádnej tato, velkový vatok. Přesně tak. Vyber si bagr a... Bude být čekající. Co se hýně? Konečně si můžu dát zemínu. To je výborný, to je maso, to je jak maso. Podívat, Víťa už naloží nos. A fazulka by byla měkká, ale nevím. Ano, takže se musí obětovat. A i Semion tady nemá. Oni, prosím tě, ještě jedno, já si přijdu.